Jak si užíváš hody letošní tady v Kobyli? Super. Ani jsem tady neměl být. Už jsem nechal hodit v kroji. Přestalo mi to bavit, ale přišel jsem na to proč. Proč to bylo? Bylo to. Dámy a pánové, zhodu v Těšanech zbyly už jen solíčka na mé korduly. Momentálně se nacházíme na hodě v Kobyli. Vypadá to, že to tu žije. Kreovaných je tu plno a plno. Zrovna tady jeden frajer se na nás dívá. Mladí muži, pojďte za námi. Čest Bůh, já se musím upravit, abych vypadal. Zdravím, sluší ti to. A jak si užíváš letošní hody v Kobyli? Jako vždycky výborný. Nástupy za náma, jsou spocený a krak. Protože to dneska tady nezapíchnu, až zítra ráno někdy. Co pivo? Bernard Denáska. Jak vám chutná pivo? Je tu Bernard, takže oceňuji. Po místní pochvále od všech místních šohajů na místního Bernarda, kterého tady točí, což je velká výjimka pro všechny hody, jsme se zastavili v místní hospodě, kde točí Starobrno. Dobrý den. Mohl bych poprosit? Zkuste neprosit a poručte, ale úplně jako budete. Tak můžu duhovou, ano. Já podporuji LGBTQ+. Správně. A teď si představte, kdyby pavouci dělali pavučiny takhle rychle, tak oni už jsou ten dominantní druh. Jak se jmenuje vaše firma? Naše firma? Firma Hajkovi. No já jsem chtěl 4 koloru, 5 koloru a tam je to zatím celé bílé. Ne, není. Tam je modrá, je tam žlutá a teď je tam červená. A všechno děláme jenom z věcí, aby tam těch nebylo tolik. Děkuji vám na 100 000krát. Teď se mi to zamotalo do mikrofonu. Jako chuťově vynikající. Akorát teda chtěl jsem podpořit LGBT. A je to bílé. A jestli je to bez éček, jestli máme trpět na ten vzhled. Já už taky ne. Pán Bůh zaplať. Jak moc spocené podpaží máš? 2 z 10. Co tam pijeme? Je to framboj z bazil. Jo, sladké, je to z bazalku, je to... Ne, po té vatě to zase tak sladké není. Rohatec. Že jo? Můj děda tam má ten pomník, ten... No, on padl v občanské válce ve Španělsku. Tam jsou jenom 2 pomníky. Tam Masaryk a pak tvůj praděda. No. Nepřemýšlela jsi o tom přesťovat se do Rohatce? Nepřemýšlela. Moje srdéčko patří mu Těnicám. Ale tam jsou drahé baráky. Co baráky, ale ty pozemky, ty... Kolik si myslíš, že stojí pozemek tady tak v Kobyli? Já bych typovala, že klidně aj 2 melouny. Co si budem, teď všetci kupuju takové baráky, samý pražáci a cizinci, to vůbec nejsou ani domácí. Jak jste se potkali s tvou přítelkyní? Ona je z Mutěnic, ty máš žluté gatě. Čověči, to bylo tady, my jsme se dali dohromady tady. Já vždycky vezmu nějakýho chlapa a řeknu... Chlape, vole, pojď, půjdem, rozdělíme 2 ženské. Vždycky jsem vzal jako bohužel hezčího než já. Před 4 rokama tady v Kobyli jsem teda poprvní vzal nějakého kluka. Ty jsi škaredý jak noc, pojď, půjdem rozdělit 2 baby. Ona tancovala teda s tým ňoumu, já jsem tancoval s Míšu. A ona říká, mně se s ním tak dobře tancovalo a Týna říká, no mě s tím mojím zase jako vůbec, pak už si mě ulovila. Onže, tak půjdem na zelenu. Takže jsme šli tam k tomu okýnku na zelenu. Ten můj tanečník se k tomu jak si neměl, tak se slitoval se na jednou a řekl, tak pojď s náma. Já jsem šla, kamoška se oddělila, jsme zostali spolu, jsme šli tancovat a už to bylo, no. Víš, co mě zlomilo? Do té doby mě nikdo nebyl schopný naučit tancovat Zlína. On mě naučil tancovat Zlína, takže jsme ho za 5 minut tancovali mezi muzikantama na pódiu. Tady můžete vidět, že i na tanec se dá zbalit děvčica. Na tanec, na kroj. Na kroj? Jakým způsobem se balí děvčica na kroj? To mi popiš. Přesně tak, že třeba já bych o nekrojovaného kluka neměla vůbec zájem, takže jako automaticky nekrojovaný si ze hry. Já to mám možná vyhrazené dálku, jakože vrbice ještě snesu, ale... Jakože vztah úplně na dálku, to není ono. Musí to být v těch zónách na průkazce.
Nebudeš to pít sama, ne? Tak to mě tady ještě říct kolegu. Ne, že se mě strašně líbí, že mě řekl, že jako, já jsem totiž říkal, ty Čekoviága, neznám ho, a tak říkal, že je přistěhovaný a strašně se mě líbí, že je přistěhovaný a je v ten kroju a je to prostě úplně boží. Jsem se chtěla zbyt jako s kama přistěhovaný a jak to, že co ho motivovalo chodit v kroju? Tipni si město, odkud pochází náš kameraman. Připomíná mě jednoho Slováka, ale Slovensko to nebude. Dámy a pánové, náš kameraman je... Prahy. Kolik dáváte klukům z kobily? No a my s Anetkou máme takovou zkušenost kobyláka, takže... Takže velký špatný. Čím je známé kobylí, když už jsme u toho? Co je takové? Třeba Čejkovice jsou známé tím, že závidí. Bílovice jsou známé tím, že každý se tam jmenuje Osička. Z kobylého nic dobrého! Vítám všechny u dnešního videa, nevím vůbec, co mám říkat, ale je to zatím krásné, ale je to moc Bíločák. Byli jsme pozváni na večeři a nyní jdeme na večeři. Děkujeme velice, děkujeme. Ne, že byste nadávali, prosím. Klaníme se, až ke kotníku. Zde můžeme vidět místní děvčicu převlékající se z čepce. Vidíte? Ano. Všetci? Ale jedině s váma, strýcu. No to víš, že jo, ne, nic. Ahoj, já jsem Kuba a tohle je moje první alkohol. Toto přesně pro všechny naše přátelé z Čech. Je večeře, prosím pěkně. Vynikající řízeček s bramborovým salátkem. A rohačáci! Kam se vtíráš, rohačáci? Rohatec, jo. A tak to tady chodí. Tak si tady žijem na té jižní Moravě. Chlapci, řekněte něco moudrého. Kobylíčko, kobylí, jedeme. Hoši, kde máte kroj? Já nechodím v kroju, takže... No, já nemám kroj, určitě. Kroj bohužel skončil doma. Nechodím v kroji. Proč ne? Protože... V Brumovicích se mi nechce. Nebavím se s nima a je to tam docela. A proč nechodíš v kobyli? Protože nejsem kobylák. Ale oni by tě určitě rádi přijali. To je takový blbý, ale... Život jako bomboniéra. Nikdy nevíš, jakou vesnicu si vezmeš. Slečno, z kolika ti pokusů vám švarným šohaj vystřelil tu růžu? Z jednoho. Myslíte si, že je to pravá láska? Já si myslím, že jo. Jdeme střílet růže. Když jsem ji líznul, tak mám ještě nárok na jednu. Je tam. Ne, na druhou stranu vedle. Táta je, ta je mi lízá tříska. Takhle to my střílíme. Není mužka, která neprojde vedle. No, děkuji, krásná slečno, to je pro vás. Oh,
koncem dnešní vrtěné se s vámi loučíme i my. Děkujeme, že jste nás opět sledovali. Vrtěna opět začala, takže se ještě neloučíme, ale jenom na chvíli. A za chvíli se zase rozloučíme. A jakmile my se rozloučíme, tak už je konec a budete muset čekat minimálně týden na další video. Pokusíme se ho vydat co nejdříve. Každopádně lajkujte, dávejte odběr, milujeme vás. Doufáme, že se vám to dneska líbilo. Když se vám to nelíbilo, napište do komentáře slovo omeleta a Baník Ostrava. Děkujeme, přejeme hezký zbytek dne a mějte se fanfárově. Zdar! Nebyli to modří ptáci, to si asi zaspíval roháčáci. Sejmi ho, vybíj ho, spust mu krev, naše vlajka není žádná. Naše vlajka není, nevím to slovo.